Čau, dobrý. Tak jo, díky moc všem, že jste přišli, díky tady klukům, je to v pohodě, je ten zvuk dobrý, jo. Díky tady klukům, že to zorganizovali přímo tady na FITu, já jsem tady domácí, tady jak sedíte vy, jestli jste studenti ČVUTu nebo FITu, tak jsem seděl 5 let zpátky naposled. No vlastně ne, já jsem pak ještě chodil, ale už tak jako bez ambice. No, chodil jsem sem 6 let, za tu dobu mám 2 písmena před jménem, takže jsem dal bakalář za 6 let, myslím, že to je docela špatná rojka a nebyl jsem úplně dobrý student. Ale zase mi šly jiné věci, nebo jsem měl nějaký velký sen, dost jsem si za ním šel a myslím, že se to nakonec vyplatilo. Já se ještě zeptám na tu audienci, co tady máme. Jste tady opravdu studenti z ČVUTu? Jakože můžete se přihlásit, kdo je tady za ČVUTu? Super, tak to je vecka. A máte už někdo svůj produkt? Jakože máte třeba webovku, od který máte nějaký podnikatelské očekávání, nebo třeba dokonce apku? Je tady někdo takovej? Super, super. Tak doufám, že někoho inspiruju, protože je to dobrý, je to lepší, než sedět někde v korporátu za 5 let, takže snažte se to aspoň zkusit a i když to nevyjde, tak se tím naučíte hrozně moc. Tak, já dělám Startup Fitify a naše mise je dávat lidem možnost, dávat lidem šanci na to, aby byli zdraví. A to děláme tak, že děláme osobní personalizované tréninky, aktuálně je to čistě fitness, ale chceme se dostat i do nutrition a tady těch věcí, mindfulness možná, do všeho, co těm lidem pomůže udržet si nějaký habits a udržet se zdravější. A takový to, co my vlastně prodáváme, nebo co já bych chtěl prodávat, abyste to lidi uvědomovali, tak je delší život. Jo, kdybych vám v 50 řekl, že vám prodloužím život o 2 roky, tak spousta z vás bude v té pozici, kdy mi můžete to dávat miliony. Jo, teďka to prodáme za 10 dolarů a já doufám, že opravdu některým lidem v tomhle pomůžeme, i když to třeba teďka neuvědomujou. Tak vezmu historii, já jsem se narodil v Klatovech, což je, to asi neznáte, možná to zní jako handicap, ale opak je pravdou, protože Klatovy byly v roce 2009 nejlepší město pro podnikání a druhý se umístil Humpolec, tam odsaď je můj co-founder Matouš, takže vidíte, že my jsme byli extrémně obdařeni tady tím. No ale přesto teda jsme se na to vyprdli a radši jsme šli do Prahy, co nejdřív to šlo. Já na to vzpomínám jako na super léta, žil jsem tady na Strahově, byl jsem jako docela loser, jo, pil jsem pivo, to už teďka nepiju, měl jsem hrozně hubený nohy, to mám pořád. No a žil jsem tady v tom bordelu, no, a musím říct, že jestli ten Strahov je k něčemu dobrý, tak že vám dá hrozně motivace. Jakože takhle prostě nechcete žít dalších 8 let na té škole, nebo kolik se tak studuje. A hlavně nechcete, aby jako žili vaše děti, takže jako i nějakou tu, dejme tomu, motivaci budovat nějaký biznis, vám to může docela přinést. A mě to dalo ještě mnohem víc, k tomu se ještě dostanem. Tak a já jsem se učil programovat, chtěl jsem mít nějakou doménu, ve které bych mohl naprogramovat něco, co rovnou launchnu. A protože mě hodně bolely záda v jednu dobu, tak jsem se hodně zajímal o ty způsoby, jak tu bolest překonat. A v Americe začínal tenhle ten tool, jmenuje se to Foam Roller, a v Čechách to vlastně ještě nebylo. Teďka už si to koupíte v Lidlu, v Rossmanu, prostě mají to všude za 150 korun. V té době jsem byl asi jeden z prvních lidí, co si to koupil, a zároveň jsem proto začal dělat fitness appku. A ty fitness appky byly v tu dobu 2, já jsem velmi rychle s tím byl na prvním místě. No ale co tomu předcházelo, tak je, musel jsem se naučit programovat v tom jazyce, tady v tom případě to byl Android, a trošku to navazovalo na ten, dejme tomu, prvák, druhák na FITu. Já jsem do té doby programovat neuměl a dneska už zase programuju, jakože neprogramuju, jakože vůbec a neumím už zase vůbec nic. Další část, musel jsem si to všechno natočit, takže jsem dělal modela, dělal jsem kameramana. Ten fotoateliér je taky na Strahově, to je další věc, co mi ta škola dala. Stojí 500 korun na půl roku,
Bez toho bych to možná nedal, jo? Jakože prostě já jsem asi nebyl ready dát investici jako v 10 000 korun, jako fakt by to byly pro mě extrémně velký peníze. Tohle stálo 5 kilo a tenhle ten foťák, ten sice stál 10 000, ale já jsem to dělal tak, že jsem ho vždycky do 14 dnů vrátil a takhle jsem to udělal třeba 7x, takže jsem měl třeba prostě 3 měsíce foťák a mohl jsem na něj natočit asi 900 cviků. No a jako museli jsme si pomáhat. Prostě jak to šlo, jakože nemohl jsem si koupit hrazdu, tak jsme měli tadyhle něco takového, ta hrazda se protáčela, ale stejně jsme na tom ten cvik natočili, udělali jsme jich pár a šli jsme od toho. Hodně jsem krát věci na těch blocích na Strahově, tam jsou takový malý posilovny, kde nebyly kamery, takže jsem se tam vždycky ukrát a třeba za 2 dny jsem jim to vrátil, pak jsem měl nějaký bany a tak. Jo. Tady si píšu, ze kterého bloku jsem co ukrát, abych věděl vlastně kam to vrátit. No a vyplatilo se, měl jsem apku venku, udělal jsem ji úplně sám a během třeba měsíce, tak jsem na ní vydělal asi 20 korun. Jo? Tadyhle z toho banírku, který byl nahoře, tak Admob nebo Google, tak mi platil 20 korun za ten reklamní prostor. A jo, já jsem si k ní udělal i marketing, jo? Chodil jsem do Datartu, do Alzy a takhle jsem obešel vždycky ten stojan s těma mobilama a všechny jsem to postahoval a odejtil. No a teďka už to nejde, teďka už jsou takový ty kiosk módy, takže tam už nemůžete vorejtit nic, je to všechno bloklý. Jo. No, ale jakože dalo mi to těch 20 korun, což asi proto jsem to nedělal, ale taky mi to dalo to, že jsem vlastně mohl potkat Matouše a neříkat mu jako, hele kámo, naprogramuj se mnou apku, ale musím mu říct, hele, já jsem něco udělal, začíná to mít docela trakci a mám nějaký plán, jak bychom to mohli udělat velký. Jo, a Matouš programuje od 12 a když jsem ho potkal na seznamováku na Fitu, tak to byl takový týpek, že přes den tam s náma něco, večer pařil a pak šel programovat do chatky, když všichni spali. Jo, že už prostě měl práci, byl to jediný člověk tam, kdo už měl nějakou podnikatelskou nebo programátorskou práci už na tom seznamováku. No a ten můj plán byl takovej, že my jsme měli tam není vidět myš. Tak my jsme měli jednu z těch apek a řekli jsme si, že stejný kód, když budeme mít a použijeme ho na 10 apek, tak vlastně budeme mít 10x menší kost než jakákoliv konkurence, ale vlastně to stejný revenue, jako kdyby nějaký konkurent napsal nejdřív tu jednu apku, potom tu druhou, potom tu třetí. Takže my jsme vlastně měli takový framework, do kterého jsme natáčeli cviky a díky tomu jsme dokázali konkurovat i v relativně malých niších, jakože třeba bosu, jo, jako na to byste neudělali samostatnou apku, no, ale ono si to stáhlo třeba 100 lidí denně, jo, a některý z nich si pak stáhli i ty další apky, takže se to pěkně takhle nabalovalo, a jo, no, lidi byli spoko, a mělo to 100 000 stažení v nějakou dobu, kdy jsme tak začali přemýšlet, hele, najmeme někoho na iOS, takže jsme najali prvního člověka na iOS, a hlavně jsme začali vymýšlet, že uděláme něco většího, že přece jenom je to takový lepší YouTube video, jakože si dáte, chci cvičit s kettlebellem, tak dostanete cvičení s kettlebellem. Takže jsme začali dělat osobního trenéra do mobilní aplikace a to fungovalo tak, jak vlastně Fitify funguje doteďka, akorát trošku líp. Přijde to do apky, řeknete jí, co vás trápí, co byste chtěli být, kolik chcete schodit, jestli máte nějaký fitness pomůcky a ono vám to sestaví tréninkový plán. A jsou tam videa, které vás tím provedou. My jsme v tu dobu byli jediný, kdo měli fitness pomůcky a měli algoritmus, který je schopný udělat workout vlastně s libovolnýma fitness pomůckama a naházet to do jednoho tréninku. A ještě různě podle difficulty, podle toho, jestli mám třeba rušní sousedy nebo takovéhle věci. A vlastně doteďka to nikdo pořádně nemá. Jo, už je apek víc, který mají fitness tooly, ale v tu dobu to vlastně bylo jenom jako bodyweight, anebo pak byly ty apky, co jsme dělali my. Bylo to super, díky tomu jsme měli takovou kohortu lidí, kteří byli fakt naši core fanoušci, což je do toho začátku prostě potřeba. A zlokalizovali jsme to do 15 jazyků, to nám taky extrémně pomohlo a prostě ten americký konkurent třeba jako nepřemýšlí tak, že to zlokalizuje do 15 jazyků, ale my když to tady udělali prvně třeba do angličtiny a češtiny a ta čeština je jako 40. největší jazyk,
tak nás napadlo, že když to i v Čechách generuje nějaký revenues, tak by možná dávalo smysl jako udělat třeba těch prvních 10, prvních 15 velmi rychle. A možná se k tomu ještě dostanu, hodně se to vyplatilo, zvlášť v covidu. Tak, no a my jsme vlastně začali tak jako budovat tu firmu hodně opatrně, protože z toho nového produktu ještě nebyly žádný revenues, z toho starého něco bylo. No a hodně jsme ždímali tady tu školu, takže kancel jsme měli buď tady v Respiriu, nebo v NTKčku. Tam jsou takový ty zasedačky, za ty zaplatíte 10 korun na hodinu, ale musí to být pro studijní účely, takže jsme to tam vždycky dohadovali, jako jestli to jsou studijní účely nebo ne, jako samozřejmě nebyly. No ale měli jsme kancel na celý den třeba za 80 korun. No a byli jsme taková prostě parta takových srdcařů, nerdů. Byli jsme jenom vlastně programátoři, nebyl tam jako žádný designer v tu dobu a tak. To všechno bylo třeba externí. A to jsme si to užívali a já jsem do toho dával vlastně takový to business know-how. Já jsem tam byl vlastně jediný, kdo neprogramoval. A udělal jsem, nebo naše vize byla taková, že máme tu velkou apku a máme ty malý, který chceme vyždímat co nejvíc. To znamená, ty malý apky, oni moc nevydělávají, oni stojí asi 60 korun a je to tak doteď, prostě one-off payment, 60 korun, na tom moc nevyděláte, ale chodí tam spousta lidí, je tam velký trafik a ta naše vize byla, že když si stáhnete apku na kettlebell, tak možná byste chtěli i apku na TRX, ale už byste ji chtěli jako dohromady. Takže jsme měli vlastně tu levou část jako takový zásadní akviziční source a myslím si, že bez toho bychom se nahli. Jo, do začátku nám to dalo hrozně moc. A pak je ta pravá část, to je taková komodita, to dneska musí mít každý. Je to placený marketing a investoři to nemají moc rádi, ale od nějaké škály si myslím, že nemáte šanci bez placeného marketingu a spíše na vás zoptimalizovat ten produkt tak, aby ten placený marketing vycházel. Jo, to znamená, my jsme platili Google zhruba rok a v tu dobu jsme jako za prvý to moc nevycházelo a za druhý jsme to neuměli spočítat. Někdy koncem roku 2019, tak jsme konečně měli i Facebook, protože Facebook se hrozně blbě trackuje. Ten člověk klikne na Facebooku, pak se objeví v appce a to, co je mezi tím, ty App Story, ty si nepředávají data. Takže na to potřebujete third party tool, my používáme AppsFlyer. A v tu dobu my jsme ho naimplementovali, začali jsme si měřit tu návratnost na Facebooku a na tom Google a my jsme zjistili, že je třeba 200%. Že když tam jako pošlem 100 000 korun, tak se nám 200 000 vrátí během třeba následujících 4 měsíců. Takže to bylo jako super zjištění. A jo, no a hlavně to bylo super timing. Víte, co se stalo tady? Jo, je to březen 2019. V Evropě to odstartovalo, v Itálii, já si to teďka pamatuju, jak to šlo. No a takovýhle pík, tak se stalo, jakoby třeba v rámci dvou týdnů se stávalo jako v dalších a dalších státech. Jo, a pak se jako zjistilo, že ten covid tu nějakou dobu bude, že jo, takže pak koncem toho roku, tak v Čechách zavřeli posilky. A já bych řekl, že vždycky, když jako zavřeli posilovny, tak jsme šli třeba na trojnásobek downloads. Ale jako ten dlouhodobý trend v covidu, kdyby vzal ty dva roky covidu, tak si myslím, že byly třeba o 50% lepší než cokoliv jiného. Jo, že prostě se inflatla ta poptávka. No a tohle pro mě byla taková první lekce. Já jsem do té doby nikdy neuvažoval o nějakých VC penězích, o externím financování, o, já nevím, bance nebo něčem takovým. Jenomže tady najednou, a bylo to přesně opačně, jo, většina lidí se chce zadlužit, když ztrácí peníze, jo, nebo prostě je to pro ně nepříznivý, což teda covid pro spoustu biznisu byl. A u nás to bylo přesně naopak, že my jsme potřebovali ty peníze, protože bylo nějaký window of opportunity, který se nemusí opakovat. A v tu dobu já jsem to teda vyřešil tak, že jsem si půjčil tehdy 800 tisíc a poslal jsem to tam jako hned ten první měsíc s tím, že jsem měl spočtený, že třeba za ty 4 měsíce se to jako vrátí a vlastně už to z toho budu moc vytáhnout. Což teda se povedlo, já jsem vlastně tu půjčku splatil, ale jako byly to pro mě hrozný nervy, jo, protože ten covid celkově prostě s tím hrozně míchal, akcie šly tak jako různě, vůbec se nevědělo, co bude. A já jsem ještě někde měl jako víc peněz, než mám, a kdyby nás třeba Google stáhnul z App Store nebo Apple, tak by se to třeba nikdy nevrátilo. Takže pro mě jako
docela velký risk a docela velká škola, že je dobrý nějaký ten cash mít a kdyby jsme v tu dobu měli investora a měli jsme třeba na účtě jako 10-15 milionů, tak by to asi byla úplně jiná sranda a mohli jsme to v tu dobu naškálovat tak, jako jsme dokázali třeba za půl roku, tak to jsme mohli udělat třeba za 2 měsíce v té nejlepší době. Já jsem mluvil o té lokalizaci, bylo to hrozně vidět, že prostě spousta těch firm nebylo připravených a tím, jak to všechno narostlo, tak oni neměli zlokalizováno do těch menších států, který ale byly dost postižený. A nám se to hodně povedlo, takže jsme vyrostli tady ta Central Eastern Europe, ta Itálie byla super, západní Evropa, až třeba na UK, a to jsou do dneška takový markety, který nás nejvíc drží. Jo, prostě to fungovalo. A my jsme měli takový super období, že jsme rostli, měli jsme čím dál větší tým, ten tým už nebyli jenom developři, ale byl už tam prostě full-time designer, nějaký produkták, někdo na marketing. A jo, měli už jsme kancly, už jsme nebyli v NTKčku, dokonce s terasou, takže jako dařilo se, bylo to super. Jo, byli jsme slavní prostě, nebo App of the Day třeba, to je super věc. Teď už to dostáváme vlastně, aniž bychom nějak to domlouvali, ale dřív to bylo, že fakt jako se ozval Apple a viděl prostě u nás dobrý čísla a dávali jsme prostě koly, co musíme v té apce ještě jako dodělat, protože samozřejmě Apple nechce featurovat apky, které nevyužívají všechno od Apple. Jakože, takže třeba Apple Watchky vlastně musíte podporovat, aby vás Apple měl rád a dával vám featuring. A jsou to docela dobrý spajky, jo? Je to třeba 5000 downloads za ten den, když jste jako featurovaný ve většině světa. A nám se ještě nikdy nepovedlo být featured v Americe, tam je to úplně specifický market, úplně jiný tým a bohužel tam to není už tolik v apkách, ale spíš se tam featuruje jako nová show na Netflixu nebo prostě Duolingo, takovýhle už jako biznisy, které jsou dávno post IPO a ty malí si tam moc neškrtnou. Jo, no byli jsme slavní, já jsem ten zatím bílým a vedle je Matouš. Jo, a lidi nás měli rádi, podporovali nás. No, prostě se dařilo, jo, jezdili jsme i na takový ty teambuildingy a tak, už to prostě začínalo vypadat jako normální startup. No, a teď jsem řekl nějaký takový jako story, takový to naivní, že prostě jsme furt rostli a to, což vlastně jako je pravda, my jsme měli asi i jako mega štěstí, ale je zatím jako spousta práce a já bych chtěl ukázat pár věcí, které si myslím, že by vám mohly pomoct, když třeba jdete s nějakým produktem ven a chcete si ho zvalidovat. A tohle to jsou data, které jsou za mě hrozně podceňované. Foundři, když jdou fundraisovat nebo vůbec si počítají ten svůj total addressable market a takovéhle věci. Zapiju. Spousta foundrů vytáhne třeba Statistu nebo Google Trends, jo, a jsou to takový jako hrozný hausnumera, nevíte prostě, kdo se vám do toho přimotá, jakože se zrovna něco začne jmenovat stejně jako ten váš produkt. Tohle to jsou naprosto přesní data z mobilních apek, který vlastně Data AI je platforma, která má nějaký prostě nižší stovky aplikací, od kterých si kupuje data, jsou to takový ty velký VPNky a takhle, jo, prostě lepší nestahovat. Jo, to, co se stalo vlastně s Jumpshotem, tak takových firm je prostě milion. Tadyhle ta firma vám to ale krásně zvizualizuje a dokonce tohle to všechno je zadarmo. Na tom mobilu trávíme 5 hodin denně, to znamená třetinu bdělýho dne. Takže vlastně to chování toho člověka, jako vy ho máte naprosto přesný v pětině dne, jo, a v té pětině, kdy ten člověk se jako rozhoduje o tom, co bude jíst, co bude kupovat, jak bude trávit volný čas, kde bude spendovat. Tak a my jsme teda na trhu, a to je velký štěstí, který je docela velký. Jenom jako spend za edy pro mobilní apky, tak je 330 milionů miliard dolarů. A pro srovnání, jako český státní rozpočet je zhruba 70 miliard dolarů. Tohle je prostě pětkrát větší příležitost, než se přisát na stát. A oni vám dají data. Tohle je jako hrozně broad, ale myslím si, že to je docela zajímavý, jo? Jak ta Čína je brutálně napřed. Jo? A je za mě teda jako... Moje teze je taková, že
státy v Evropě jsou třeba rok za Amerikou v tom consumer chování a Amerika je ještě třeba 2-3 roky za Čínou. A myslím, že minule tady byl Tomáš Braverman a říkal tam, teď jsem zapomněl číslo, ale počet nebo ten volume, co proteče přes e-commerce, je tady v těch evropských státech třeba 30%, v Číně je to 60%, jakože prostě dvojnásobek. Jo, a za ty 3 roky tam asi budem taky. A já se na to hrozně těším, protože my v Číně ani nejsme, my tam nepůsobíme, ale já se hrozně těším, až to jako naroste všude tady okolo. Kdybych to tady přehodil na consumer spend, to znamená jako revenues, co ty apky vydělávají, protože samozřejmě Indie tam asi nebude nikde vysoko, typli byste si, kdo bude na druhém místě, na prvním, na třetím? Možná na prvním, na druhém, na třetím. Věděli byste někdo? USA první? No, je druhá. Indie? Ne. To jste nikdy neskoušel monetizovat Inda. Já jsem teďka potkal nějaký youtubery a ty mi říkali, hele, nejhorší, co se tím může stát, je, že se na tebe začnou koukat Indové. Protože pak veškerý ten tvůj trafik se přesune do Indie a ty máš to CPM, ten cost per mile, tak máš ten indický a ne třeba ten americký, i když na tebe občas koukají Američani. Ne, Indie ne, ale Čína je tam první, což jako já bych si to netyp, jo? Já bych si možná typ tu Ameriku. Takže Čína, Amerika a to třetí, si myslím, že by jaký mohl překvapit. Napovím, že to není tady, jako rozhodně to není v první desítce. Jo, je to tak. Japonsko taky mega silný, i když to není zas tak velký stát, zas tak velká ekonomika, a Jižní Korea. Jakože celkově ta Asie mi přijde napřed, prostě v tom consumer spendu. Oni tohle teda drivují hlavně hry, jo. Ono je třeba říct, že my jsme na tom App Storeu s těma hrama, které jsou vlastně větší než apky aktuálně. Ale moje teorie je furt ta, že se to posune a opravdu ten Němec bude taky spendovat jako za apky mnohem víc než teďka a pochopí jako tu value toho softwaru, že vlastně může být i větší než nějakého fyzického produktu. Tohle je graf, který mi dělá docela radost. To je právě ten gaming versus apps. V Americe už nějakou dobu klesá takový ten příjem, co máte na kraviny, disposable income, a s tím ale taky klesá útrata na gaming, takže lidi jako neutrácí za ty šavle a za ty prostě Candy Crushe a tak, ale za mobilní apky, i když ten příjem je menší, tak za ty mobilní apky to furt roste. Jo? Prostě tu mobilní apku ty lidi vnímají jako nějakou utilitu, je to prostě jako, kdybych si měl platit elektriku, internet, tyhle ty důležité věci. Tady chci jenom ukázat, že ty platformy mají ty data fakt detailní. Jo? Tuto jsou pořád nějaké největší apky a vy asi nikdy nebudete konkurovat prostě Instagramu, jo? Jako, takže na to asi nechcete koukat. Ale je docela zajímavý vidět ten trend, jako jak se to posouvá od těch mladých a říct si, hele, já ten produkt prodávám takhle, ale oni to asi, jako jestli to je produkt pro TikTokery, tak to prostě asi bude spíš opravdu ta nejmladší cílovka. A je docela pěkný, že ten svět mi přijde jako dost globalizovaný, že prostě ta první lajna je úplně stejná, ať jste americký dítě nebo evropský, a ta poslední lajna těch důchodců tak vlastně taky. Jo, jsou tam prostě nějaký slevy, počasí a bojíte se o bezpečí, jo, takže tam je buď Ring Camera, jakože v Americe se bojíte, že vás vykradou, v Evropě se bojíte covidu. To samé pro male, female. A já jsem jako čekal, že třeba fantasy sports betting, že bude někde jako nahoře pro chlapy a že ženský to moc nepoužívají. Ale třeba dating jsem tam nečekal, jakože ten je na 4. místě. A já jsem si myslel, jakože ten dating prostě, že it takes two, ale jako asi ne. A prostě pokud jdete do Tinderu, tak tam asi jste jako hodně v převaze, jestli, a tady jste taky v převaze teda. No, každopádně, jak jsem říkal, asi nebudete prostě konkurovat hned Tinderu od začátku nebo LinkedInu nějakým prostě brutálně velkým firmám. A je nástroj, který se jmenuje Sensor Tower.
Musíte napsat přímo tuhle doménu, protože mně přijde, že to chtějí dát za paywall, takže už to teďka nikde moc nepromujou. Vždycky, když mi někdo řekne o nějaké firmě, tak se kouknu aspoň, jak performuje ta jejich apka. A tady mi to přímo řekne, že Windy, což je super česká apka, tak má 400 000 downloads na Androidu a 100 000 revenues a 200 000 downloads na iOSu a 200 000 revenues. Je to i docela fajn, když se koukáte na konkurenci, kterou byste chtěli kopírovat nebo se od ní inspirovat. Tak dost často jako u nás v týmu třeba někdo přijde, hele, já jsem stáhnul tuhle apku, tohle se mi hrozně líbí, ale už se jako nezvaliduje, kolik ta apka třeba vydělává, nebo jestli má za sebou nějaký track record, jestli je to něčím podložený, že prostě my bychom se od ní chtěli inspirovat. Jo? A dost často prostě zjistíte, hele, je to fajn, intuitivně nám to dává smysl, ale ta apka už je 3 roky na začátku a nevydělává ani $5,000. Další super tool je AppMagic. Ten vám dá třeba i breakdown podle států. Takže třeba dokážete identifikovat nějaký stát, kde třeba ještě není konkurence v nějakém segmentu, který chcete dělat. Jo, no a jak to ty tooly vlastně ví, tak obojí Apple i Google tak vydávají každý den top 500 apek. Tím pádem oni si je vezmou, s nějakýma si ty data dokonce sdílejí a oni pak ví, že když jste se tenhle den umístili na 30. místě, tak to bylo zhruba takovýhle revenues. Takže z toho oni dokážou odhadnout velmi přesně ty revenues. Já můžu říct, že na tom Sensor Tower oni to sice zaokrouhlujou docela slušně, ale vždycky ty čísla sedí prostě po tom zaokrouhlení. No a potom ještě, jak to můžete využít. No, třeba při tom fundraisingu, jo, zase nemusíte za těma investorama líst s tím, že Google Trends říkají, že něco je teďka trendy a vy to zrovna děláte, ale můžete tam přijít jako s hard datama, jakože, hele, my děláme vlastně něco podobného jako Freeletics nebo Adidas Training, ale Adidas Training a Freeletics je 200 lidí, dělají to 10 let a my to děláme 2 roky, je nás 15 a máme víc aktivních userů než tyhle ty dvě firmy. Jo, a vlastně přijdete tam jako s hard datama, který minimálně supportují to, že jste asi něco dělal dobře, že tomu nějak rozumíte a že vám nejde oponovat jenom tím, že řeknete, no to je jako saturated market. Jo, jakože, a samozřejmě, jo, my tu máme třeba daleko nižší revenues, což souvisí s tím, že SaaS prostě roste takhle, pak hitne nějaký ceiling a pak, nevím, někdo ho koupí, spadne nebo pivotuje, roste dál. Jo, tím, že jsme to dělali takhle krátkou dobu, tak to ARR furt nevypadá tak impresiv, ale jako furt to je nějaký prostě desítky milionů korun. No. Tak další takový toolík, pokud děláte vlastně i B2Bčko, jo, to je asi jedno, je Facebook Ad Library. Spousta lidí o tom neví, možná si vzpomínáte na Cambridge Analytica, kdy vlastně byly takový skandály s Facebookem, že umožňuje lidem platit si politickou reklamu a tím pádem tím nátlakem Facebook vlastně řekl, OK, tak my budeme veřejně sdílet, co který inzerent inzeruje a ukážeme veškerý ty jeho edy a dokonce tam je breakdown třeba podle států. Jo? Dokonce tam vidíte, odkud jsou ty advertisers. Takže třeba uvidíte, jakože v tom jejich případě byste viděli, jako někdo platí tady tomu lokálnímu politikovi reklamu a by the way ten jeho účet spravuje 10 Rusů. Jo, tak vlastně vidíte, že teda asi někdo z Ruska platí opravdu tomu Trumpovi ty kampaně. Do toho se nechci pouštět, každopádně pro nás jako pro biznis je to super, protože my se teďka můžeme kouknout na všechny konkurenty a vidět všechny jejich kreativy, vidět, co zrovna prodávají. Já třeba jsem překvapený, že tady Grammarly, tak teďka vlastně nejvíc tlačí reklamy na Grammarly for Business. Jo, že vlastně jako B2Bčko a ne ten B2C produkt, který si mám koupit já, ale ten produkt, který si má koupit nějaký prostě ředitel firmy. Docela cool je, že občas tam jsou slevy, jakože oni mají retargetingové kampaně, které mají třeba 50% slevový link v sobě, a vy si tady na ten link normálně kliknete a ten discount můžete claimovat. Takže je to docela fajn, občas se takhle dá ušetřit za nějaký software. Já to docela používám, když si chci něco koupit, nějaký subscription, tak kouknu, jestli jsou slevy třeba tady. No a úplně to samý má teďka Google, takže na Google, když si rozkliknete vlastně See More Ads,
tak uvidíte zase veškerý reklamy toho konkurenta, uvidíte tam breakdown podle států a hlavně se jako můžete hrozně nachytřit v tom, prostě komu vlastně oni to prodávají, jo? Že no, tak tady v tom případě to nezjistím. Jo, občas tam prostě jsou ty reklamy, kde ty kreativy vypadají prostě, hele, to je pro lidi 50+, jo, třeba v tom našem segmentu, tak prostě spousta firem už jede reklamy jenom 40+, jo, takže jsou tam prostě fousatý týpci, co cvičej. A no, je to fajn inspirace. Tak, celý je to nějaký funnel, marketingový funnel, to asi znáte, prostě je nějaká imprese, pak dejme tomu view, klik, onboarding, payment a retence. A tady jsem mluvil trošku o tom, jak teda se dělá ten marketing, to je jako celkově je to dost složitý téma, ale ty kreativy mi přišly zajímavý, protože to je dobrý, i když prostě začínáte business. App Store Optimization je taková další část. Vy toho člověka už máte ve storu a potřebujete ho skonvertovat, takže potřebujete mít co nejvíc appealing, screenshoty a app icon, musí být dobrý title té appky, jo, jakože musí to všechno být zarovnaný od toho prvního bodu, co to vidím, tak furt mám dostávat vlastně tu stejnou message, až si ji na konci koupím. A Google na to má docela dobrý tool a Apple taky teďka už, kde prostě já tam prdnu 3 ikonky a za 3 měsíce se kouknu, vím, že z 90% confidence tohleto ve spot asi vyhrál. Jo, screenshoty taky prostě testujeme furt dokola, protože tam jako každý procento hraje obrovskou roli a může vás posunout někam dál. Jo, tohle třeba bylo v těch začátcích, jak jsme měli ty malé apky, tam jsme na tom App Store Optimization jeli vlastně jako výhradně na tom, jo, my jsme nikdy neplatili na to žádný kampaně, takže to vždycky bylo o tom dostat se na první místo pro keyword kettlebell třeba, jo, dostat se na první místo pro keyword TRX. A tady jsme jenom jako změnili ikonku, ale tím, jak se vlastně ten konverzní poměr změnil třeba o 5%, tak už nás Google dal hned jako na to první místo a díky tomu jsme byli jako na dvojnásobných downloadech s tou jednou apkou. A nejlepší je, že vy to můžete udělat znova, jo? Že to jako nikdy nekončí, že prostě vy se zlepšíte o 10% a na tom zase postavíte další 10%. Jo, pak je to ještě ta keyword optimization zase, to je vlastně takový SEO, to asi znáte z webu, ty app story jsou v tom jednodušší, takže se tam dřív dalo dost hackovat. Jakože jste třeba, vám šlo o ten jeden keyword, tak jste ten title udělali přímo ten keyword. Jakože ta apka už se nemenovala Kettlebell Workouts, ale jmenovala se Kettlebell a najednou jste na to slovo Kettlebell byli na prvním místě. Dneska je to chytřejší, ty algoritmy jsou prostě lepší a už se to moc nehackuje. Dá se tam prostě něco pohlídat, ale těch lidí, co v tom našli nějaký success, moc nebylo. Ta lokalizace, to vám jako hrozně pomůže. Jo? Bohužel nikdy nevíte dopředu. My třeba teďka řešíme, jestli udělat čínštinu, jestli udělat finštinu a jako koukáme se na data, ale stejně prostě věštíme z koule, jo? Protože tady nás by třeba nenapadlo, že to, co se z toho chytne nejvíc, tak bude Turecko. Jo? A prostě my jsme to přeložili, od té doby jsme na to nešahali, ale najednou jsme v Turecku asi 8. jako nejvýdělečnější apka za celý minulý rok, celým Health and Fitness. I s těma jako Strava a takovýhle apky. A vůbec jsme to nečekali, no. A třeba arabština teda, to musím říct, že ten pán měl pravdu, protože my jsme zjistili, že se tam za první nikdo nestahuje a ještě arabština se píše left to right, ne, left, right to left, a takže s tím bylo jako hrozný sraní prostě, takže jsme se na to vyprdli. Takže vlastně ten pán měl pravdu a měli jsme ho poslechnout. No, to je hrozně dlouhý. Já o tom jenom řeknu, že ty A/B testy a tyhle věci, tak se musí dělat i v produktu. Jo? Máte ten váš produkt, ten core, a to byste měli dělat na začátku. A to my jsme vyvíjeli ty první 2 roky. A potom ale na to musíte nabalit tu vrstvu té monetizace, toho, jak to tomu člověku dobře vysvětlit. Jakože, hele, tenhle produkt je pro tebe. Jo? Takže vlastně já to beru tak, že onboarding a dejme tomu paywall a celkově první den tý experience, tak je jeden produkt a druhý produkt je potom udržet tam toho zákazníka. No, my za sebou máme 200 A/B testů, máme na to docela robustní tooling a
Myslím si, že to většina těch firem v našem segmentu nemá a hodně nám to pomohlo růst a být prostě lepší v tom, jak ty data vyhodnocujeme. Ty produkťáci se tomu většinou tak jako smějou. Prostě ono to není moc cool, jo, A/B testovat, protože vlastně vypadá to jako nějaký trouba, co prostě tomu vůbec nerozumí a furt lančujete jako dvě verze a čekáte, jak to dopadne. A zase lančnete dvě verze, čekáte, jak to dopadne. Jo, že tam jako je trošku málo kreativity. Říká se, že když hodněkrát otestujete, o A/B testujete nějaký produkt nebo libovolný produkt, tak po nějaké době z toho vznikne buď pornostránka, anebo výherní automaty, jako takový ty loot machine hra. A já nevím, jo, my to děláme 3 roky a ještě z nás není porno, takže to asi takhle úplně nefunguje. A je třeba říct, že ono to prostě není intuitivní. Jo? Jakože spousta věcí nám přišla jako úplný blbosti a udělali nádherný progres v tom produktu. Dělíme se to i podle country, podle genderu. Kdyby někdo v tomhle byl naloudovaný nebo chtěl třeba dělat produktového manažera, tak já si myslím, že to je základ a že spoustu produktáků v Čechách to stejně moc neumí. Tak hrozně rád o tom pak pokecám. Každopádně je důležitý koukat třeba na ten, třeba ten UA source, jo? Jakože nějaká feature může krásně fungovat pro lidi, co chodí organicky, protože to znamená, že třeba jim o tom řekl kamarád a oni tam přijdou s tím, že už ví, o co půjde. Vlastně jako nepotřebují to nějak vysvětlovat a třeba jim to ještě jako pomůže nastavit ten kamarád. Jo, a ještě jim ten kamarád řekl, hele, je tam 7 dní trial a pak to buď zaplatíš nebo ne, když se ti to nebude líbit. Jo, ale pak třeba z Facebooku, z kampaní, tak chodí úplně jiní lidi. Z TikToku, tam odsaď chodí většinou děti. Jo, a prostě vy ten produkt potřebujete nějak vybalancovat a často se stane, že to prostě jako pro jeden segment dopadne takhle a pro jeden takhle. A vy se musíte rozhodnout jako, tak forknu ten produkt, anebo si prostě řeknu, hele, tak já pro ty děti z TikToku to dělat nechci. No. Jo, já jsem říkal, jsou tam... jsou tam takové neintuitivní chvíle, kdy prostě třeba tohle nám udělalo plus 12% sign-up rate. Jo, a jenom je to jako vlastně... Je to vlastně překážka v té experience, jo? Jako asi většina produkťáků vám řekne, hele, měli byste tam odstranit všechny překážky prostě, jo? Jako nepotřebujete v tuhle chvíli vědět, kolik tomu userovi je let, tak se na to neptejte, protože on vám mezi tím vyčurnuje, jo? Nedostane se do té fáze, kdy udělá sign-up, kdy udělá payment. Jo, jenomže často tam dáte právě takovýhle obstacle, který ale má nějaký psychologický efekt, jakože hele, tak se mi tady komitni, jo, a takhle držím prostě, a držím 5 vteřin a pak jsem se jako komitnul, no, ale ty lidi prostě si jako pak uvědomí, že aha, ty vole, to není nějaká blbá fitness appka, prostě já jsem se teďka komitnul k tomu, že změním svůj životní styl, jo, nebo I'm committed to my progress, jo, super. Takže zkoušíme i blbosti, aha, teď teda vůbec... Jo. No, zkoušíme blbosti, ale pak zase jako musíte chvílema mít nějakou vizi. Jo? Jakože kdybychom zase jenom A/B testovali, tak za chvilku jsme opravdu všechny ty apky stejný, protože nám vyjde to samý. A vy musíte mít nějakou vizi a jsou taky oblasti v tom produktu, který neotestujete. Jakože ty věci kolem retence moc vlastně nejdou. Jo? Protože to, jestli ten můj user vydrží 3 měsíce nebo 6, tak já na to musím 6 měsíců čekat. Jo, a ještě těch lidí tam už moc není, jakože na začátku mám těch lidí 1 000 000, na tom konci jich mám 10 000, jo, tak tam vlastně nedostanu ani tu statistickou significance. Takže občas do toho musíte říznout a mít jako nápad a věřit mu, a to je pro nás Firify Plus, kde my jsme se koukli na to, jak ty nejúspěšnější lidi udržují svůj dobrý životní styl, udržují se zdraví silný, což jsou jako ty olympionici, ale pro ty my to samozřejmě neděláme. Jo, ale taky olympionik, tak má někoho, kdo mu vaří, kdo mu nosí to jídlo domů, a má někoho, kdo je jeho kondiční trenér, má někoho, kdo je jeho fyzioterapeut, masér, a má tam prostě toho člověka, který ho vždycky dokope na ten trénink jít. Jo, prostě pro něj to neexistuje, že by zmeškal trénink. Jo, ale pro těhle 70% lidí to existuje. Jo, 70% lidí v Americe je overweight, a 60% je obezních.
Což je jako super cílovka, jo? Než jako těch olympioniků je 0,5%. Takže proto to dělat nechcem. No a my jsme si řekli, vlastně jak tu experience toho, že máte někoho, kdo se o vás stará, dostat do digitálu. My jsme to dělali asi docela dobře, protože online fitness, nebo to Fitify Digital, je jako extrémně affordable. Každý si to může dovolit, je to nějakých $7 měsíčně, jo, při tom ročním paymentu. Je to super convenient, jsem doma, vzpomenu si, že chci cvičit, tak to otevřu, nemusím nikam dojíždět nic. A nemusím se stydět chodit do posilky. Jo? Pro spoustu lidí to tak je. Prostě já nejsem takový ten gym člověk, takže prostě bych tam nešel, necítil bych se tam dobře. Těch 60% lidí, a to je jako velká masa, tak by to nikdy nezvážilo, že by do toho fitka šla. No ale když chcete fitness trenéra, tak vlastně jinou možnost moc nemáte. Jo? No a trošku ale máme problém s tím, že ten digitální produkt nikdy nemůže být tak personalizovaný, jo? I když jako na úrovni těch cviků by to šlo, ale ten user vám to jako tam nebude vyťukávat, prostě to se mu všechno nelíbilo a když to řekne tomu kouči na kolu, nebo mu to napíše do zprávy, tak to vždycky bylo lepší. No a pak bojujeme s tou retencí. Jo? My sázíme na to, že a máme data, že reálný osobní trenér, tak vy s ním máte nějaký pouto, po čase je to váš kamarád a je to člověk, kterýho jako nechcete zklamat. Jo? Jakože, že po měsíci odejdete, je to hrozně blbý pocit a vy víte, že to není jako jenom, že cheatujete na toho trenéra, ale vlastně i na sebe. Jakože nám se to někdy vrátí, že jste přestali cvičit. Takže launchujeme Fitify Plus. Tohle je kousek z mýho deku, takže teďka už to vypadá úplně jinak, ale v době, kdy jsem na to rejzoval, tak jsem říkal, že to launchneme před půl rokem, launchili jsme to před týdnem. A ta vize byla taková, že máte teda trenéra, ale není to takový ten one-on-one training, jakože budu na tebe koukat prostě přes nějaký Zoom call a budu čekat, kdy uděláš chybu, jo, nebo budu to jíst rýži. Takže to jako neškáluje, jo. Prostě tam musíte tu hodinu odsedět, stejně jako v té posilce, jo, a nemusíte teda někam dojíždět, jo, OK, je to asi o 20-30% lepší, nebo efektivnější, ale ta reálná efektivita za nás je v tom, že vy máte asynchronní kontakt jako se svým kámošem na Messengeru, ale můžete tomu koučovi poslat, jakože, hele, prvně dělám deadlift, koukni se na mě, jo, a po měsíci si to s ním vyhodnotit znova. A ten kouč vám pošle video, vezme elektronickou tušku, udělá vám rozbor toho vašeho cviku. Ten kouč vidí všechny vaše data z vašich wearables, jo, což taky si myslím, že je taková šance, kterou ještě nikdo moc nevzal za pačesy. Třetina Američanů si kupuje Apple Watch, což je docela drahá věc, stojí to prostě nějakých 10 až 20 tisíc a vlastně nikdo na ty data moc nekouká, jo? Jakože nikdo je nevyužívá. A my děláme trenéra, který je takovýto UI mezi váma a těma Apple Watch. Prostě Apple Watch se něco sbírají, ale ten coach pak přijde a řekne mi, hele, tyjo, poslední dva týdny se moc nehybeš, vlastně ani moc nespíš a vidím to teda i na té tvojí performance posilce. Jo? A nebo dokonce ten člověk ani nemusí cvičit. Může mít prostě toho accountability partnera, člověka, který s ním zoptimalizuje spánek, protože to je taky jako za mě ještě nevyřešená věc. A myslím si, že většina z nás spí třeba na 80% svého potenciálu, což když si tak vezmete, tak vy byste mohli mít jako o hodinu života víc každý den a teďka nemáte jako možnost si zaplatit experta na spánek. Jo, to teďka tak jako se rozjíždí v Americe anebo u nás. No a když jsme na to chtěli teda vybrat už nějaký peníze, tak často se nás ty investoři ptali, jak ty kouče nahajrujeme, jakože to je hrozně těžký, prostě ty kouče má jako super povolání a hrozně to baví a nechtějí jako sedět někde u Zoomu a prostě u vašeho přiblblýho nástroje. No ale tak my jsme dali první post zadarmo na LinkedIn a v Americe se nám přihlásilo 700 koučů za týden. Jo, takže vlastně jako taková poptávka, že jsme to ani neuměli řešit. Takže tohle nebyl problém. A proč si myslím, že to tak je? Ty koučové
buď nesnáší, anebo ví, že to není efektivní. Takový to jako ťukat někomu na rameno v posilce, nebo stát tam u nějakého pultíku a čekat, jako až přijde klient. Jo, nebo se prostě nějak salesovat, jako psát někomu na Instagramu. Ty lidi to prostě nemají rádi, nemají na to proces, takže je to extrémně neefektivní, tráví tím třeba 40% svého času. Jo, další hrozně času prostě je to dojíždění, tyhle věci. Limitace té geografie. Jo, my jako nepotřebujeme, aby ten kouč žil zrovna na Manhattanu, který je nejdražší část Ameriky. Jo, on může žít prostě někde v Alabamě, tam, jo, nebo být někde na pláži, prostě takový digitální nomád. A může trénovat někoho na ten Manhattan. Jo, ale když mě jako má někdo trénovat na Manhattanu, tak on tam musí taky bydlet, nebo bydlí prostě někde přes řeku, ale prostě je to pro ně jako extrémně drahý a vlastně mě musí chargeovat hroznou raketu. Když to takhle ten online coach prostě opravdu žije ve státě, kde ten jeho cost of living je třeba poloviční. No, pak jsou tam peak hours, prostě lidi chodí do posilky ráno, pak ne, a pak po práci, že jo? Takže ten kouč má vždycky 2 hodiny ráno, 2 hodiny odpoledne, v tu dobu má třeba 3 klienty a to je jako všechno, co může otrénovat. Tomhle to taky není pro ně úplně komfortní. A pak možná aging těch koučů. Jo? My vlastně chceme kouče, který jsou charismatický, který mají nějakou životní zkušenost a jsou zkušený prostě jako trenéři. A tyhle lidi si úplně nevyberete v tom fitku, protože oni prostě nevypadají dobře. Jo? Lidi jsou, bohužel, se prostě rozhodují podle toho, jak to vypadá. Takže jo, spousta lidí třeba nemá ani jako trenérskou licenci, ale vlastně online trénuje spoustu lidí, protože má hezký Instagram. Jo, tady tomu my předejdeme, ale hlavně dokážeme vychytat ty kouče, kteří jsou super koučové, milují ten job, ale vlastně už o ně není moc zájem, protože prostě nejsou tak nařáchlí, jako byli za mlada. Jo, takže lančujeme Firify Plus, vypadá to nějak takhle. Budu rád, když to zkoušíte a dám vám k tomu příležitost na konci. Jakože nebudem tady cvičit, ale jo, no a vlastně z pohledu té firmy, tak my jsme do teďka dělali jen mobilní aplikace, v tom to bylo docela komfortní, teď jsme museli udělat webový tým, backend, všechno tohle, což jako technologicky i docela challenge, kdo by to tady chtěl probrat, protože jste tady za čutu, tak je tady Matouš, tak potom bude ready na vaše dotazy, já tomu jako už fakt přestávám rozumět. No, každopádně je tam taková vize, že budeme mít nějaký AI-ko, který dokáže ty vaše data zpracovat a dá tomu kouči ten kontext, jo? Protože on, jako, když bude mít 60 klientů, tak on si je bude těžko pamatovat. Takže bude tam nějaký AI-ko, který mu vždycky dá ten kontext a když jsme rejzovali, tak jsme tam měli takový, jako, že budeme používat natural language processing, jo? Jako takový ty jazykový modely a tyhle věci, jenomže v té době to bylo jenom taky, že jsme to tam jako napsali. Jo? A vůbec jsme si to neuměli představit, jestli to může fungovat. A mezi tím vlastně vyšlo ChatGPT, teďka je 4. A to je teda masakr, co to umí. Jo? A trošku si hrajeme s tím, jak to tam dostat, ale nikdy nechcem překročit tu hranici, že se s vámi baví nějaký stroj. Jakože vždycky se s vámi musí bavit coach, ale je za nás OK, když ten coach bude mít kontext, jakože hele, co koukám, tak se v těch datech stalo tohle a já bych napsal třeba něco takového. Jo, nebo hele, nezapomeň, on má narozeniny. Jo, takovéhle věci. Takže tím se teďka zaobíráme. No a máme na to spoustu času, protože jsme čerstvě rejzli peníze a víme, že konkurence moc rejzovat peníze teďka nebude, protože teďka na to ta doba moc není. Takže teďka máme jako, máme ticho klid a můžem stavět, co potřebujeme. No a já tu mám teda fundraising, nedávno jsme raisedli, věřím, že někdo z vás tady to buď teďka řeší, nebo to bude řešit. A mám pár tipů, který bych nepocenil. První z nich je timing. Jo? Vždycky, když se bude učovat vaše valuace, tak jsou takový ty metody a tohle všechno, ale ve finále to za mě hodně záleží na tom, kde je ten market a kde jsou, dejme tomu, firmy ve stejném segmentu, který jsou public, protože tam přesně vidíte prostě, jak se jim zrovna daří. A pro nás ta největší firma ve fitness segmentu byla Peloton a teď se dařilo tak, že my, když jsme začali realizovat, tak byla minus 90%. Jo, oproti svýmu píku. Takže my, když jsme začali realizovat o rok dřív, tak asi jsme realizovali o dost líp, no. Ale jako, neříkám, že bych to nějak litoval, každopádně
teďka jako fakt není dobrý timing a firmy, které nemusí rýzovat, tak nerýzují. Jo, byli jsme v divné fázi, jo, jakože my jsme docela divný příklad toho, že my jsme dorýzovali na 4 miliony dolarů annual recurring revenue, úplně bez externího kapitálu, jo, prostě bootstrapped, nikdy jsme nic nepotřebovali, vždycky jsme byli profitabilní, což je jako divný, vlastně vypadá to jako founder, který nemá moc velkou ambici, protože ty ambiciozní foundři rovnou rýzují peníze. Jo, a u nás to bylo způsobené tím, že já si myslím, že nejsem tak dobrý bullshitter, takže tuhle tu hru toho fundraisingu neumím hrát. Jo, jakože nejlepší foundři dokážou rýznout tam prezentaci. Jo, to mě by se jako nemohlo stát. Takže já jsem vždycky potřeboval něco jako už dokázat, už mít hotovýho a dřív bych to asi rýznout nemohl. No a taková pravda, co je tady na tom tweetu, dokud ty revenues nemáte, dokud máte tu prezentaci, tak vy prostě můžete střídat nějakou vizi, nakreslit hokejku a oni vám ji možná uvěří. Jo? Těch investorů je hodně, je jich tisíce a některý z nich do toho prostě půjde. Jo? Ale když už máte čísla, tak vy jako nemůžete úplně tam nakreslit hokejku, když prostě jste rostli třeba jako lineárně, tak jako nemůžete takhle nakreslit hokejku a říct, no to mám teďka novou vizi. Jo? Takže skoro bych jako chtěl doporučit, rejzujte vlastně předtím, než něco máte, nebo když máte třeba 10 000 dolarů MRR nebo něco takového, jenomže ono to taky tak úplně nejde, jo? Protože většina founderů vlastně nedokáže rejznout. Jo? Jakože ty, co rejznou na tu prezentaci, tak mají za sebou buď 5 let někde v Google, nebo aspoň vystudovali MIT, Stanford a samozřejmě tady v Čechách jako ty český investoři jsou zase zvyklí tady na to místní, ale prostě s tím titulem ze čvutu asi nikoho neohromíte. No. Jo, a bude to prostě chtít. A proto si myslím, že tady jsou i relativně starý foundři. Jo, že já jsem jako relativně mladý founder tady na český poměry. V Americe to jsou prostě většinou děti. Jo, ty lidi, jakože to jsou ty studenti Stanfordu a prostě ve 20 už mají unicorna. Jo, to si tady neumím představit, ale třeba někdo překvapíte. No a takový tipy k tomu fundraisingu. Ideálně dělejte B2B startup, to B2Cčko je těžký, každý investor, který ho potkáte, vám řekne, že dělá radši B2B, anebo že B2C vůbec nedělá. Jo, mě to řekl i Reflex, že dělá jenom B2B a nakonec jsme se prostě domluvili, líbilo se jim to, oni taky nějaký B2C dělají, ale to B2Bčko je o hodně lehčí, jenomže když vy prostě máte nápad něco rozjetýho do B2Cčka, tak to samozřejmě nejde ohnout. Ale často se za tím investorem dá jít, jakože, hele, teďka je to B2C, ale my vlastně víme, že Fitify může být super corporate wellness benefit. Jakože můžou to mít firmy místo nějaký přibylý multiny, anebo k té multině, tak dostanou jako reálnýho trenéra, který se bude starat o každého toho člověka. Jo? A ještě v našem případě s ním procvičíte angličtinu. Dá se do toho deku vždycky něco takového dát, jakože ta dlouhodobá vize je B2B, že třeba za půl roku půjdete do B2B, myslím si, že tím nic nestratíte. A minimálně se o tom zamyslete. Mluvte s dalšíma foundrama. To si myslím, že je takový český specifikum, že v Americe prostě ty fondy buď mají track record, nebo je nikdo nezná a prostě dá se v tom zorientovat. Ale tady v Čechách tak prostě jsme trošku nevyspělí, jsme pár let za tu Amerikou a občas jsou tu fondy, které buď si tam dají nějaké podmínky, na které nechcete přistoupit, jakože vás jako foundera můžou docela ohrozit, jako hlavně asi finančně, jo, ale tak stejně prostě o něco jde. A nebo jsou prostě fondy, které jako můžou vás třeba, co se vám může stát, jakože ne přímo founderovi, tak můžou vás tlačit do nějakého prodeje mnohem dřív, jo, protože mají prostě nějaký investiční horizont, potřebují to rychle prodat, a nebo prostě nemají moc peněz, taky může být, jo, a vlastně jim ty peníze dojdou a vás natlačí třeba do prodeje nevýhodného. Dostal jsem nějaký špatný feedbacky na český investory, to samozřejmě tu neřeknu, ale existuje třeba ta stránka Bound, nebo Bound Well se jmenuje, dělá to dokonce Čech, takže těch českých fondů a těch, dejme tomu, evropských je tam fakt hodně
a můžete si tam přečíst prostě, kdo se chová trošku jako debil a kdo je úplně v pohodě. Ještě to ukážu, nebo to neukážu, ale Employee Stock Options Plan, spousta investorů chce trošku zneužít toho, že vy chcete dát do firmy nějaký pool, který se bude alokovat pro vaše zaměstnance. To je všechno v pohodě, je teda blbý, že v Čechách to vlastně nejde udělat z české entity, respektive se to vlastně daní už při tom, jako když někomu dáváte jako cenný papírky, který ještě nemají žádnou cenu, ale oni už by to ty lidi museli danit. Takže zakládají se kvůli tomu americké entity, nebo třeba holandský. My máme americkou, jsme teďka americká firma primárně. Jo, a chci říct, že spousta investorů toho docela využívá v tom, že vy se třeba domluvíte na nějaké valuaci, kolik třeba dáte tomu investorovi procent, a co se nedomluví je, jak se bude dilutovat ten Employee Stock Options Plan. Jo, takže vy můžete skončit na tom, že jako foundři, tak vlastně vy dáte těch 10% toho ESOPu třeba. Jo, kdežto jako mně by přišlo férovější, kdyby to s váma dal ten investor. A je docela dobrý do toho jednání vstupovat s tímhle, protože jako vždycky vás ten investor na konci bude chtít překvapit, nebo prostě vám to ani neřekne, ale v tom term sheetu to bude tak napsaný, že si to rozdělíte. Že si to rozdělí jenom foundři a ne oni. No, tak jsem byl asi slavný. Nabrali jsme to, lidi měli radost, podporovali nás. A někdy 2 týdny zpátky, tak jsme launchli appku na Androidu, na iOSu už je nějaký 2 měsíce. Dneska jsme na Product Huntu, tak jestli tam někdo jste, budeme moc rádi, když nám tam dáte nějaký upvote. A na tom Product Huntu je teďka deal, že vy můžete dostat toho reálného osobního trenéra, dostanete ho na 1 měsíc a pak se rozhodnete. Takže je tam teďka takovýhle trial, můžete to vyzkoušet. Moc rád od vás pak dostanu nějakou zpětnou vazbu. A taky vám koupíme pivo, když s námi půjdete na pivo. Kluci tady objednali pivní jistotu, myslím, že to jmenuje, to za nás nebývalo. Takže rádi se tam uvidíme, kdo má technické dotazy, bude tam s náma i Matouš, takže ho můžete vyspovídat. A no ještě na závěr chci říct, že je to jak na houpačce prostě, jo? Vy ty peníze jako můžete dostat a taky o ně můžete brzo přijít. Ale my jsme měli štěstí, jo? Jakože nám ty peníze zmizly, už jsme jako odepsali pár set tisíc dolarů a pak se vrátili. Jo? Americká vláda to vybailoutovala, takže jsme na svým. No a lidi nás podporujou, mají z nás radost, takže super. Tak jo, díky všem. Kdybyste měli dotazy, tak pojďte do toho. Je tu prý Slido. Co byl úplně na začátku ten hlavní zdroj těch nových uživatelů? Jestli čistě ty App Story nebo něco prostě? Jo, jako fakt jenom ty App Story. No vlastně to, že rankujete na prvních 3 pozicích, jo, pro nás třeba extrémně silná byla Stretching Appka. Tam jsme byli první a dělalo to třeba 2500 downloads denně. Jo, v nějakým prostě píku a drželo se třeba rok. A tak to byla jako ta jedna síla a ta druhá byla to cross-promo mezi těma appkama. Jakože když už si někdo stáhnul jednu naši appku, šel do té druhé a tím rostl ten brand, takže i pak ten brand jako Fitify. A co nám ještě pomohlo, bylo PR-ko, ale jako my jsme o ně nikdy nějak nebojovali. Já jako do dneška nevím, jestli to vůbec jde, prostě já těm agoškám nevěřím, ale my jsme se dost často objevovali v různých takových těch článcích, jakože 5 apek na fitness. Jo? A tím, že jsme ty apky měli, ten redaktor tam chtěl dát nějakou apku, která nebude stejná jako ty ostatní, tak prostě si řekl, tak já tam dám nějakou jenom na stretching. No a tam jsme byli nejlepší, takže jsme se dostali do docela dobrých článků, třeba s tím Rantastikem a s takovýhlema už relativně brzo po tom lunchi. A potom jsem se ještě chtěl zeptat, protože ty jsi říkal, že máte hodně úzký tým, nebo oproti konkurenci, jak je ta konkurence s těma velkýma týmama třeba schopná na vás reagovat, když vymyslíte něco, co by chtěli okopčit, jestli to... Jo. A jako stalo se nám párkrát, že třeba jsme viděli marketingový kreativy, který ta konkurence od nás vzala. To, že jsme tam měli ty fitness tooly, to ta konkurence taky dohnala, ale jako úplně nejsem schopný říct. No, takový
Jeden příklad za všechno. Nás je teda teďka asi 22 lidí plus 10 koučů, ty jsou v Americe, jsou remote. V těch 20 lidech máme apky na takové ty klasiky, App Store, Google Play, máme i Huawei, máme Apple Watch apku, máme Wear OS apku, teďka děláme Garmin, jo, takže jako v těch, ten dev tým je 10 lidí, ale jsou šikovní. A teďka třeba ten největší náš konkurent Freeletics, který má těch lidí 200 a rýznul na to 1,5 miliardy korun, tak teďka jako ohlásil, že zruší Apple Watch apku. Jakože už se jim to nevyplatí dělat. Jo? Vůbec nechápu, prostě má to každý na ruce, každý to chce, dostali za to teda hrozný hejt, ale oni jako v těch prostě, jestli třeba mají v tom mobilním týmu 25 lidí, nebo no to asi víc, to mají třeba 30-40, tak prostě nejsou schopní jako udržovat apku na Apple Watch. No. Takže je dobrý, a by the way, všechny lidi jsem hajdoval tady na škole, jo? Jakože vím, že byla taková ta přednáška, jak tam Vojta Roček řekl, hele, všichni jste prohráli už jenom tím, že jste na vysoké škole. Jako asi jo, ale já jsem tam potkal Matouše, pak jsem tam potkal většinu svého core týmu a tohle jako rozhodně není zahozený čas, prostě ty kontakty mají velkou value, jo, a pravda asi větší než tu knowledge, protože já teďka používám jenom nějakou základní matematiku a to je celý, co mi ta škola asi dala, jakože z těch hard skills. Tady na to navazuje vlastně rovnou další dotaz, co jsi odnesl do biznesu ze školy a co jsi musel naučit sám? No, já si pamatuju, já jsem státnice dělal vlastně z takového toho biznisovějšího, já jsem měl to ISM, takže jsem měl ve státnicích i nějakou otázku z podnikání. Jo, ale ta otázka byla jakože, jestli si můžu dát auto do firmy, jo, nebo jestli s ním můžu s tím autem jezdit do práce a jestli se to počítá, jakože to využiju pro práci. Jo, jakože takováhle kravina, kterou pak, jako když ten biznis máte, tak zavoláte účetní a ona vám řekne, no, nemůžeš. Jo, ale jako proč si to mám státnicovat, jo? A do toho podnikání mě třeba dost pomohlo takový dobrý ucelený kurz, jmenuje se, teď jsem napomněl, jo, Startup School, jo, je to na Stanfordu, je to asi teďka už 8 let starý, ale ty informace za mě jsou pořád platný. By the way, ten kurz ved takový jako trouba z VC světa, jmenoval se Sam Altman, což je teďka CEO OpenAI, jakože ChatGPT a takhle asi úplně nejhustější člověk. A byl to člověk vlastně, jako jsou tady kluci, jo, že na Stanford zval lidi, aby tam něco říkali, poslouchali je a teďka má teda OpenAI, jakože nevím, kolik to je, 40 miliard valuace, něco takového. Takže to byly tady kluci. Je to super kurz, je to na YouTube zadarmo, určitě doporučuji a za nějakých 9 hodin to máte zkouknutý a je to boží. Když tak, kdyby byly nějaké dotazy přímo z publika, tak stačí, když zvednete rukou, my za váma zaběhnem. Tady nejsi na vše. Tady se lidi stydí. Tak v tom případě se zeptám na další otázku a to jsou největší fuck-upy ve Fitify. Fuck-upy? Jo, nevím, ale jako stalo se nám, že asi 2 dny nešlo za tu apku zaplatit a nešlo se přihlásit. Bylo to nějaký bug u Google a my jsme potřebovali sehnat někoho z Google, kdo to jako zapne, jo, jakože to prostě nebylo nic, co bychom mohli ovlivnit. No a my, protože jsme, a to bylo, už jsme byli docela velký, jo, to bylo, jestli třeba jsme měli $1 milion obrat nebo něco takového. Ale my jsme byli takový škrti, že jsme jako neměli od Google ani placený Gmail nebo něco takového. Takže vlastně my jsme tam neměli ani tu možnost tam jako napsat ten dotaz a řešil jsem to teda přes nějakého člověka, že tady Google má pár zaměstnanců, tak jsme se jako dobouchali. Ale to bych možná řekl takový jako learning, že možná je to tím, že jsme Češi, nebo jak jsme jako mladí, nebo je to moje povaha, ale hodně jsem šetřil za různý tooling a myslím, že to byla chyba, jo? Že jsme se snažili fakt spoustu věcí naprogramovat, které už existovaly, anebo jsme vždycky vybrali to nejlevnější řešení, ale často prostě takový ty, jako třeba, že
Figma prostě je boží nástroj a měli jsme za něj platit dřív a potom by se to určitě vrátilo. Jo, prostě když nějaký tool máte rádi, tak ho asi plaťte, no. Jo, já teda furt se tomu vyhýbám, takže měl se budu kluci přemlouvat, ať zaplatíme Slack nebo něco, ale teď mě třeba štve, je takový nástroj na paywally v apce. Jo, jakože já jako vývojář vůbec bych nechtěl řešit, jak bude vypadat můj paywall, nechci to prostě programovat, kluci to taky nechtějí programovat, ale je to hrozně potřebný. Jo, ale teďka už je tool, který si dáte do apky, je to nějaký webview, ale chová se úplně brutálně rychle a vy si tam naklikáte, jakože váš markeťák si tam nakliká paywall a ještě tam spustí A-B test. Jo, a ještě je tam ChatGPT, který vám tam vymyslí texty na ten paywall. Jo, a my jsme prostě, tohle to teda v tu dobu neexistovalo, ale dneska by za to rozhodně platilo. Díka, mám zase dotaz já. A možná spíš trochu radu. Představ si, že máš nápad na nějaký B2B produkt. Jak bys si postupoval v developmentu? Začal bys si, že jako máš ten nápad a teďka vytvořit úplně celou tu tvoji idea úplně od začátku až do konce, jakože plný produkt, i kdyby to trvalo jako strašně dlouho, anebo nějaký minimum viable product, co už by byl prodatelný, anebo za třetí nějaký hodně minimální produkt, který by jako sloužil jenom pro nějakou valuaci, jo? Aby se jenom zjistilo, jestli o to je reálně zájem v těch biznisech. Jak by si postupoval? Jo, no hele, já bych postupoval tak, že by se to snažil udělat celý, ale nemyslím si, že to je dobře, jo? Jakože to je takový ten můj styl. Hele, asi bych zainvestoval do toho, že se naučím to pitchovat, že se naučím do toho zbláznit aspoň někoho v nějakým tom oddělení, prostě, jestli to je produkt pro vývojáře, tak naučit se jim to prodat, klidně jako ve spoustu té firmě. A hele, stejně, no, i když jako pak půjdeš za investorem, tak potřebuješ mít jako aspoň nějaký ty dotazníky, nebo prostě ty lidi, kteří ti napíšou, hele, to bych fakt chtěl, akorát to nemá tohle. Určitě bych šel ven s tím, jako pokud to jde prodat, tak bych to určitě už prodával. A jako ta konkurence bude vždycky rychlejší, jo? Jakože ty potřebuješ zvalidovat ten produkt, pak rychle líznout peníze a začít to dělat. Jo? A tím, že ty nevezmeš tenhle ten risk, že to nejdeš prodat a kodíš si to, tak jako 10 takových jako si ty, tak to někde staví, mají třeba lepší přístup k kapitálu, anebo k vývojářům, nevím, ale ty mezi tím můžeš být někdo, kdo to dokázal prodat. Může být klidně konkrétnější. to je na deal. Mě jenom jako, je tam to riziko, že to člověk bude dělat potom půl roku a zjistí, že to jako nikdo nechce, you know. No, je to tak, snaž se tomu vyhnout. Já jsem tohle měl vlastně jako třeba ty první 3 roky, jo, jakože ty mý spolužáci už byli třeba inženýři a já jsem byl vlastně jako na tom bakaláři, ale moc jsem to nedělal, dělal jsem to Fitify a jako nebyly z toho v tu dobu peníze, že jo. A kdyby nějaký byly, tak to mohlo za rok skončit a jako zjistil bych, že vlastně nic neumím, nejsem dobrý programátor, a mám za sebou jeden fuck up, což je dobrý, ale jako možná bych zjistil, že na tom nejsem vůbec talentovaný, jo, a já podle mě nejsem třeba nějaký úplně top manažer, že bych teďka, jako kdybych skončil s Fitify, tak bych mohl jít do nějaký větší firmy a tam dělat manažera. Na to si myslím, že nemám kompetenci. Jo, takže stejně bych musel dělat další startup prostě. No a tady bych ale udělal jako neúspěšný startup a teď bych přemýšlel jako, tak jdu zpátky do školy a nebo to jdu zkoušet znova a možná na to jako ani třeba nemám finance, no. Máme je tady... Je tam odvážlivec. Ještě jednou? Kdo to byl? Dobře. Díky za slovo, David Gregor, ahoj. Chtěl jsem se zeptat, ty jsi na konci té prezentace mluvil o tom, že vlastně jste měli spoustu peněz, nebo spoustu, nějaký peníze u té Silicon Valley Bank, tak jsem se chtěl zeptat, jako, jaký byly první pocity, když jsi o tom dozvěděl, co se děje, a co jste řešili, jak jste to řešili a co byly nějaký steps, co jste dělali? Já jsem byl sám překvapený, že mě to jako moc nevykolejilo. Jakože, jo, to by si řekl prostě, hele, vlastně jako čtvrtina investice v prdeli,
To je jako hrozný, ale v tu chvíli takhle vůbec nepřemýšlíš. No. A jako spíš jako racionálně prostě jdeš ke kompu, jdeš, nám napsal investor SMS-ku, který žije v Americe, tak nám napsal, hele, SVB je v problémech, možná byste to měli vytáhnout. Ale napsal jako možná, možná z toho nic nebude, nechtěl si plašit. Takže jsem běžel na Twitter, tam jakoby sice to byly memy, ale vypadalo to fakt špatně. Takže jsem to začal vytahovat a první palba se povedla, druhá už neprošla a začaly padat ty systémy a už to tam zůstalo zamčený. No, ale hele, jako není to, že by třeba začal brečet nebo tak. Já tady, jestli můžu, tak jo. Já mám úplně unrelated dotaz, ale chtěla jsem se zeptat, jakým způsobem řešíte nějak data privacy u těch uživatelů, pokud byste vlastně ta data, což jsou poměrně senzitivní health-related data z těch devices, feedovali do toho language modelu? A nebo... I kdyby to byla jako data potom visible nějakým koučům, tak i v tu chvíli, ale to asi není ještě takový issue, jako bych to viděla u toho language modelu. Jo, je to dobrý point. Zatím to neděláme v produkci. A úplně teda já do toho technicky nevidím. Jo, jestli ty, protože je ten language model, který má ty obecní data a pak je něco, co já ho naučím nad to. A my bychom si asi chtěli vytrénovat to, že prostě ten model umí mluvit s těma datama z Apple Watch a pak by to dle mýho názoru běželo v tom kontextu, který nejde nikam ven. Ale vlastně si jsem úplně jistý. Dobrý dotaz. Takhle, jako my nejsme ve škále, kdybychom to dokázali vyřešit, ale já věřím, že to vyřeší ten Microsoft, že ten Microsoft si teďka projde pár soudy koliko pilotů a těmhle technologiím a bude na to nějaký precedent. Jo, ale to neznamená, že my bychom na tom teďka neměli pracovat a čekat na něco, co prostě se vyřeší u soudu za dva roky. My prostě už to máme mít naimplementovaný a pak to pustit do produkce, když si budeme jistý, že buď, že nám to projde, anebo že to je 100% safe. Možná vystřihnem. Já bych se chtěl zeptat, jak jsi udržel motivaci studovat jako 6 let a zároveň dělat ještě Fitify u toho, když si třeba neviděl, že ti to bude jako živit úplně ze začátku? Jo. Hele, tak jako 6 let, já už jsem ty poslední 2 roky už jsem to nehrotil, jo? Nebo spíš 3, jo? Že ke státnicím jsem pak jako došel, dal jsem si nějaký prostě týden, dva, fakt jako nalivárny, ale vlastně mimo to jsem tam nechodil. Jo, další část té mý školy byla v Americe na bilaterálce, kde jsem vůbec nedělal počítače, dělal jsem tam exercise science, jo, jakože jsem se učil prostě, jak být dobrý osobní trenér, což se mi teďka jako konečně hodí. A takže mě to jako nevadilo studovat, jo, dokonce je to tady zadarmo, jo, nebo já jsem platil jeden semestr, nebo jeden rok jsem platil. Sorry, všichni jste to platili, že jo, je to zadarmo. Jako bál jsem se, no, prostě byli jako spolužáci, kteří už, že jo, si brali hypotéky a to, a já jsem se bál, že se vrátím jako úplně zase jako na, jak to říká, square zero. Ne, square one, nevím. No, asi to řešíš taky, že jo, nebo prostě to asi řeší tady na té škole každej. A v Americe je běžný, že ty foundři jako vypadnou z té školy, protože ona ta škola stojí $50,000 ročně, tak úplně nejde, jo, tak proto ten Jobs nebo Zuckerberg jako odešli ze školy, ale tady jste jako zadarmo, nikdo moc neřeší, jestli sem chodíte, tak se to jako dá zvládat, no. Já jsem se chtěl ještě zeptat, ahoj tady, jakým způsobem přistupujete k té lokalizaci, jakým způsobem vybíráte ty země, podle jakého mechanismu a třeba, no, asi to je ta základní otázka, a jak je to náročný proces to launchnout a udržovat potom v těch jednotlivých jazykových verzích? No, jako musím říct, možná byste byli překvapený, jak dobrý tooling na to existuje, jakože jsou platformy, které si to udržují, na jeden klik tam objednáte ten překlad od nějakého native speakera, pokud do toho chcete investovat, objednáte ještě proofreading, takže my jsme používali Localize, teďka jsme na OneSky,
obojí super, funguje to. A pak se to prostě nějak stahuje jedním skriptem, je to jako... Je to boží a vlastně bych nečekal, že něco takového existuje. Já vím, že tady jsou nějaké jako mobilní agošky, které to má někde jako v Google Sheetech třeba. Jo. To vůbec nechápu, jak tam prostě řeší ty plurály a takovéhle věci. No, ale samozřejmě, když pak ten jazyk, jako chcem si na něm dát záležet, tak my třeba jednou za rok, tak u těch větších jazyků, tak si objednáme někoho. Většinou to byli lidi tady z Karlovky, kteří studují ten jazyk a mají do toho nějaký přesah a necháme to od nich ještě jako vylepšit. Jo, a jednu věc jsme překládali přes Deepo, přes API. Máme tam teďka nové recepty a tam ty ingredience a takhle, tak vlastně ten Deepo, jako prostě Deepo ví, co je pomeranč a dokáže to přeložit dobře. Takže to fungovalo dobře a šli jsme prostě tuhle cestou a bylo to úplně zadarmo. Máme tady zákažnou otázku, cvičíš podle vlastní aplikace? Jo, když jsme to sestavovali, tak to jsem se cvičil úplně nejvíc, protože tam bylo hromada testování a prostě tak jsem měl třeba 3 high intensity workouty po půl hodině přes den, jo, takže není to asi vůbec efektivní, ale cvičil jsem fakt hodně díky tomu. Teďka cvičím s tím svým trenérem, takže testuju Firify Plus, je to, zase je to super motivace, no. A prostě štou mě věci, které asi neštou ty ostatní lidi, jo, nebo to asi spousta lidí od nás firmy s tím cvičí, a má takové připomínky, které jsou jakože prostě pro ty power usery, co s ním cvičí 3 roky, jo, a pro ty to prostě neděláme a je hrozně těžký mezi tím balancovat, že prostě nemůžem dodat úplně všechno, co my bychom jako chtěli, ale my prostě to fakt používáme 3 roky, známe tam všechno a jako chtěli bychom to furt jako polišovat, ale ten normální člověk vlastně, tomu je to úplně jedno, možná je pro něj lepší, když to nějaký funkce nemá. A co, vypadám blbě, jo, že se takhle ptáte. To byly taky, já jsem měl ty komenty, co nám občas lidi napíšou, a tenhle jsem nedohledal. A tam jsme dostali jako hroznou čočku s Matoušem, že jakoby, že vůbec jako nevypadáme fitness, no. Ale je to tak, jo. Freeletics, Sweat a Rantastic, tak všichni mají co-foundry, který jsou brutálně nařezaný. Jo, a vlastně jsou větší než my, jakože i ty jejich produkty, no, tak jako možná to s ním koreluje. Já jsem chtěl říct, že, jako, že prostě nemusíš být nějaký jako gym bro, abys ty vertikály rozuměl, ale vlastně teda asi jo, tady ta statistika to dokazuje. Je tady ještě rychlej dotaz, ještě jednou název toho kurzu, který jsi si prošel. Jo, neprošel jsem, nebo teď úplně nevím, jestli to bylo jako fitness kurz. Bylo to od ECSM, ale bylo to vlastně semestr na univerzitě toho předmětu. To znamená, já z toho nemám certifikaci, ale průběh toho kurzu byl stejný, akorát to bylo na univerzitě tak jakože na zkoušku. No a dostal jsem z toho Cčko, protože jsem tam přišel o hodinu díl a ještě jak jsem neuměl tak dobře anglicky, tak jsem nečetl tak rychle, takže měl jsem na to prostě méně času. A jo, doufám, že to nebyla úplně jiná otázka. Jo, já už vím, to byla otázka na ten, na tu Startup School, že jo? Tak, no, YouTube Startup School, Sam Altman, a já nevím, jestli to jmenuje Startup School, možná nějak jinak. How to Start to Startup se to jmenuje, jo. Máme tady ještě jednu otázku. Půjčka ve výši 800 tisíc byla formou podnikatelského úvěru u banky, nebo jakým způsobem? To já nevím, jak se tomu říkalo. No bylo to takový to, že já mám ČSOB a tam mě svítilo, že si můžu půjčit až 800 tisíc korun. Tak jsem na to kliknul. A tam je jako napsaný, že to je na jeden klik, jo? Ale není, jako, že musíte normálně pak do banky a to, je to jenom takový, jako, je to takový fake door vlastně. No ale bylo to přes tohle, takže jako na svou osobu a tam je takový hack, vám ho prozradím, něco jako s tou Alzou, jo, že si kupujete foťáky. Podle občanského zákoníku Prej si můžete půjčit takhle jakoukoliv půjčku a do 3 měsíců, když ji splatíte, tak neplatíte žádný úroky, žádný poplatky. Takže přesně tohle já jsem udělal, takže to bylo úplně zadarmo 800 tisíc a teďka, když máte spořičák za 6, tak... tam můžete běžet, no.
Ještě by mě zajímalo, jak jste budovali ten mezinárodní tým, jak to tak nějak postupovalo vlastně, jak jste se rozšiřovali. Tak jako my zase tak mezinárodní nejsme, jakože jsme tady v Praze, to víceméně Češi, a pak teda máme ten americký tým koučů. A je to tak, že prvního člověka jsme nahajrovali Američana, který žije v Praze a je osobní trenér, takže to jsme vzali prostě na full time a pak jsme vlastně hajrovali ty kouče, on byl takový jejich vlastně HR manažer a teďka je takový jako manažer jejich práce, dává jim feedback a máme teďka jako dva coach manažery a pak ten tým těch koučů. No a taky jsme jako byli v Americe asi půl roku v akcelerátoru, takže tam jsme trošku jako navnímali ten trh. Ahoj, já se chcem spýtať, jaký máš názor na sociální sítě typu LinkedIn, Twitter a takto? Podarilo se ti získat nějakou business opportunity vďaka tomuto? Spoznal jsi tam někoho, kdo byl například jakože posunul tě ďalej alebo něco takéto? Ale jako my na to moc nehrajeme, no, jakože mě vlastně spolupráce a tyhle věci moc nezajímají. Samozřejmě pro hiring je to super, takže já to jako moc neumím dělat, ale když jako něco lančujeme, tak se na tom nevzáležet a snažím se tam prostě udělat jednou za čas dobrý post a spíš se snažím jako vlastně s těma lidma nekomunikovat, tak, protože jako fakt chodí hrozně nabídek, hrozně lidí chce ti něco dodávat a já na to většinou neodepisuju, protože já se z toho jako neumím vykecat, no. Ale jsem ti asi neporadil, no, jakože kdybych dělal B2Bčko, tak to je základ, že jo? Jako dělat nějaký outreach a tyhle věci, ale jakože jestli třeba investoři, to je asi pravda, jako český investoři se ozývají, jo, nebo ozývali a vlastně teďka, co jsme rejzli jakoby český kolo, tak se ozývají i americký docela velký fondy, ale tam je to hrozně profesionální, jakože ten větší americký fond, tak má prostě 20 lidí, který mají za úkol přesně tohle, dělat ten lead gen, mít s tebou kontakt teďka, protože za rok ty budeš rejzovat a oni chtějí být první na ráně k tomu, komu napíšeš. Mě by zajímala ještě jako obecně ta, jak jste třeba sbírali uživatelskou zpětnou vazbu a jak se to třeba měnilo, jak jste ji třeba sbírali na začátku, když jste vyvíjeli aplikaci a jak ji třeba sbíráte teďko? Nebo jaký jsou ty hlavní kanály toho feedbacku od uživatelů? Jasně. Hele, jako fakt máme jednoho člověka, co to čte. Nečte ty pozitivní, z toho se moc nedozvíš, čte ty negativní. Z těch se taky moc nedozvíš, protože většinou se lidi stěžují, že to je placený. Jo? Jakože prostě to je 90% a z těch 10% tam jsou docela dobrý věci. Fakt to děláme ručo, nemáme na to žádný AI-ko. Teď by mi to asi smysl ještě nedávalo. Jo? A ono bohužel prostě hodně se to opakuje a lidi, kteří jsou jako power users, tak jako často mají fakt jako takový nišový potřeby. Jo? Jakože, hele, musíte dodělat tohle, ale prostě jsou taky křiklouni, kteří jako ti napíšou, ale ty víš, že jako ty ostatní lidi takový nejsou. A když to vyvineš, tak v tom prostě zaučíš hromadu času. Jako obecně my to spíš stavíme na těch datech. Jakože prostě, OK, možná zjistíme tu hypotézu, ale pak ji stejně musíme validovat tak. My vlastně žádnou feature nedáváme ven bez A-B testu. To fakt je jako, to musí být výjimka, ale my i když víme, že něco chceme, jakože teď jsme třeba přebarvili apku na bílo a bylo to prostě strategické rozhodnutí, že to není tak maskulinní, stejně to potřebujeme dát přes A-B test, protože potřebujeme vědět, jestli tam není nějaký bug, jestli to náhodou opravdu něco nezhoršuje. Jo? A často se jako zjistí, to neperformuje, aha, protože tady je bug, nebo tady to na bíle není dobře vidět, takovéhle věci. Takže uživatelský feedback je podle mě trošku přeceňovaný, no, B2Cčku. Jo. A ještě mám teda druhou otázku, vy jste mluvil o A-B testech, jak v té přenášce, tak teďko, co, jako já třeba nevím přesně, co to je, nebo můžete to vysvětlit, jak to funguje přesně? Já jsem to řekl hodněkrát asi. Jasně, A-B test je, že může to být na webu, v apce, kdekoliv, v jakýmkoliv produktu. Ty řekneš, že tady bych chtěl, třeba mám payment screen a já si řeknu, že
když to tlačítko bude červený, bude to agresivnější a víc lidí na něj klikne. Jo, takže já budu mít ty dvě verze, poteče mi do každý prostě 1000 lidí denně, co na tu stránku přijde, ale tady po měsíci zjistím, že 15 000 konvertovalo a tady jenom 13 000. A teď z hlavy nedokážu říct, jestli jsem vlastně něco zjistil, protože pak ještě musí zjistit tu statistickou significance téhletý věci. Což teda tady na FITu se učí, a to třeba bylo super, že jsem to věděl, ale už se třeba nedostanete do toho levelu, kdy se takhle IB testuje pricing. Jo, když máte verzi AB, je to docela primitivní, když máte ceny jako 1600, 1800, 1900, tak už to tak jednoduchý není, protože vám sice ano, je to levnější, je to složitý, ale můžeme na to pak sednout, jsou na to dva algoritmy, a my je oba používáme, tím bych to zapřel. Jo, to jsem se chcel právě spýtat, že jako jste se rozhodli jakože nastavit nějakou cenu, ale keď hovoríš teda, že to je nejlepší, tak typujem, že to asi nebude taká nějaká jednoduchá odpověď. Čiže typujem, že jste nějakou aj experimentovali jste s tím, že jste menili jakože ceny tých balíčků a takto. A zase jakože typujem, že až tak velmi tím nemůžete hýbať, keď už máte nějakých existujících userů, kteří něco zaplatili. A teraz dajme tomu, že vy to znížíte o 20-30%, tak v podstatě asi si podrazíte vašu pozici celkom. Jasný, no. My jsme z začátku byli docela agresivní. Já teďka, když jsem si připravoval tu přednášku, tak jsem koukal, že když jsem prezentoval na App Parade někdy prostě ty dva roky zpátky, to jsme ten produkt launchovali, Fitify Digital. A už tehdy to stalo 1500 korun, jakože docela dost. Teďka je to asi 1900, ale jako vlastně se divím, že jsme z toho nebáli. A přijde mi, že většina lidí hrozně podstřelí tu svoji cenu. Tady jako takový ty indie developři, co znám třeba, co dělali apky, byli s tím velký, ale oni se hrozně báli to zmonetizovat, jakože oni se báli tam dát subscription, báli se tam dát vysokou cenu, ale prostě on je velký blok, jestli nezaplatím nic, nebo zaplatím $5, ale jestli zaplatím 5 nebo 10, tak tam ten blok už tak velký není. Takže obecně bych radil klidně to přepálit a pak třeba zhodňovat. Stejně ty lidi na začátku jsou ty, co to nejvíc chtějí. A no, pak se dalo A/B testovat, takže my jsme i A/B testovali ceny, takže opravdu mohlo se stát, že prostě kámoš si stáhnul lapku a měl jí dražší. Teďka už je to blbý, ten pricing už je tak nějak veřejně známý, ale co ještě můžete dělat, je testovat třeba nějaký discounty, jakože komu dát discount a v jakým státě třeba ty discounty dávat. Jo, protože jsou prostě státy, kde fakt to ty lidi nemůžou dovolit a ten discount má smysl. A třeba v USA, tam je to jedno, tam těch $10 má každý. Máte cenu nastavenou fixně, že v podstatě v všech krajinách je rovnaká cena, alebo se pohybujete nějak s kurzami? Hele, máme, ale teďka bychom si s tím chtěli hrát. V době, kdy já jsem to začínal, tak jsem si dělal i takovou analýzku konkurence, přes nějaký VPNky jsem koukal, jak to mají naceněný. A většina našich konkurentů neměla lokalizované ceny, takže třeba v Indii to stálo stejně jako v USA. A teď mi přijde, že ten trend je spíš takovej to dělat, jakože prostě se to všechno profesionalizuje. A my jsme to vlastně jednou testovali, že jsme tu Indii měli za poloviční cenu a bylo to horší. Jakože prostě byli tam nějaký ty lidi, kteří si to stejně koupí a za tu nižší cenu prostě víc lidí nepřišlo. Jenomže to bylo jako za poloviční cenu. A já teď, když koukám třeba na YouTube Music nebo tyhle ty služby, tak to je třeba jako za desetinu, jo? Takže možná jsme v tom byli jako moc měkký a někde tam něco takového je. A ještě poslední otázka. V nějakom takomto právnom ohledě, že kdy jste začali rozmýšlet nad tím, že zpracováme nějaké data, musíme dodržovat nějaké GDPR, lebo ty povím, že určitě jste nešli do té apky na začátku, že musíme si zohnat právníka, který nám píše nějakou privacy policy a něco takéto. Že nemali ste s týmto nejaké problémy, alebo ty poviem, že na začiatku ste to asi nejako možno okopčili trošku od konkurencie, že kedy ste nad tým začali akože aj reálne uvažovať, že toto musí vrať dokopy, aby nebol prúser? Jo, příjemná otázka. Začali sme o tom uvažovať, když sme šli do startup programu od Czech Investu, kde byl budget na právníky, tak sme si řekli, jo, tak asi ho využijem a vlastně Havel Partners jako veliká firma nám to napsala, od té doby asi jednou si iterovala, ale trošku si myslím, že je do startupistů, který se zasekne na tom legal a hrozně se toho bojí
A on po vás prostě nikdo nepůjde, když jako máte 10 customers a jako já vlastně nevím, co by se mohlo stát, jo, jakože ono i ty data leaky vlastně nebyly tak horký, jo, třeba MyFitnessPal, což je největší nutrition tracker, tak v jednom roce mu líklo těch jeho, nevím, prostě 10 milionů e-mailů a nestalo se nic, jo, jakože měli chvilku blbý PR-ko a teď jsou pořád největší a jako vlastně je to možná smutný, ale my hlavně s těma datama třeba se spoléháme na Google, prostě máme data na Firebase a počítáme, že prostě Google to má pořešený a my se tím zaobírat nemusíme. Můžu? Tady. Jo. Chtěl jsem se zeptat, jestli jste už přemýšleli nad přidáním možnosti, jestli, že by si uživatelé mohli zapisovat a přidávat vlastní tréninky nebo hele, cviky. Jakoby máme to tam, ale máme to tam jenom, jako, že si to přidáš pro sebe. Jakože nemáme sociální síť, že prostě ty by si řekl, já budu nejlepší trenér na Fitify a budu to tam sdílet dalším. Do toho jsme nikdy nešli, protože viděli jsme nějaký příklady u konkurence a úplně to nevystřelilo. Takže to čistě funguje jenom jak na nějaký logovací bázi a má z toho i uživatel nějakou zpětnou vazbu, nebo ne? Teď si nejsem jistý. Ty custom workouts, které tam jsou, tak ty si ho můžeš sestavit, nandat si tam prostě ty časy, použít tu databázi těch tisíce cviků, ale je to fakt jenom pro tebe. Jo? Typický case je podle mě, hele, chci mít nějakou ranní rutinu, dám si tam cviky, které prostě mě nejvíc vyhovujou, a vím, že to má 6 minut a každý den to dám. Ale moc lidí to teda nepoužívá, musím říct. Takže tam ani není možnost, že by třeba po půl roce viděl nějaký progres, nebo který dny byl aktivní, nebyl a podobné věci? Jo, tak to máme. Jakože takový ten tvůj streak, nebo prostě to, který den si cvičil kolik minut, tak takovýhle nějaký něco takového tam máme. Ale máme to teda velmi dobře udělaný pro ty kouče, jakože ten ví prostě veškerý tvoje data a veškerý tvoje tréninky a jestli si dal dislike na nějaký cvik, jestli si zvednul o 10 kg víc a treknul si to tam, tak tohle všechno má ten kouč, ale pro klienta to není a ty možná máš třeba zkušenost s nějakou apkou, jako je Strong nebo někdo takovej, což jsou jako vyloženě takový lepší notepady a tou cestou mi se úplně vydat nechcem, jakože by si jenom trackoval, kolik si zvednul a že dneska si dal personal best. Takže uživatel nemá šanci vidět to, co vidí ten trenér, který vidí nějaký progres, co se mu nelíbí, líbí, takže to nemá ani šanci si tam dohledat. No, teďka to jako rozřešíme. My vlastně děláme na feature Exercise History, která je primárně pro ty kouče, ale nejspíš to bude i pro toho klienta. Takže jako my se nechceme moc dostat do stavu, kdy ty o tom přemýšlíš víc než ten tvůj trenér. Jakože měl by ses na něj spolehnout a to je vlastně ta přidaná hodnota, že prostě já to nemusím řešit a někdo se o mě stará. A takhle ty bys jako furt tam lovil nějaký data, jenomže my vlastně nevíme. Tohle musíme testovat, jestli ty lidi opravdu to potřebují vidět a jestli jim to dává nějaký užitek. Díky. Díky. Já se ještě zeptám, kdo na začátku, nebo v těch úplných začátcích zastřešoval teda tu fitness expertízu? A protože to není úplně taky oblast, ve který by byl nějaký konsenzus, kromě prostě WHO 150 minut týdně, tam se člověk moc jako nikde neschodne. Já myslím, že v covidu jsme viděli, že WHO není takový konsenzus. Myslím, že do dneška jsme se moc neschodli. Možná v academic papers aspoň. Úplně za začátku jsem to dělal sám. Ta Formulor appka je vlastně jako dost fyzio a já jsem to jako konzultoval, ale tak jako, že na půlhodinové konzultaci. Potom už jsme na to měli fyzioterapeuty, to znamená, my máme nějakou tu databázi cviků, ta se plní parametrama a vždycky jsme na to měli fyzioterapeuta vystudovanýho, ale vlastně na remote, na part-time, prostě ono za stolik té práce tam nebylo. Aby jsme měli třeba full-time, až teďka máme full-time kouče. OK, díky.
Využíváte gamifikaci? No, já to moc nefandím teda. Máme v týmu pár lidí, co jsou z prostředí gamingu, takže první, co vždycky chtějí udělat, je jako navem tam ty, to, co je Duolingo. Jo? Jakože Duolingo je boží v tom, jak zapojuje gamifikaci, ale ten tým je takový, já jsem tam říkal, že máme 200 A/B testů za ty 3 roky, co jsme to dělali. Duolingo jich má 200, který jim běží v jednu dobu, takže dejme tomu 200 za měsíc. Jo? Jakože ten tým je brutálně našláplej a nemyslím si úplně, že jako, když skopírem Duolingo, že na tom budem líp. Jo? Jakože tam fakt prostě potřebuješ data a že bych jako řekl, hele, tady ty hry mají nějakou game currency a lidi chtějí hrozně vydělávat. Jako, já si to úplně nemyslím, ale na druhou stranu ono je docela drahý to udělat. Takže jsme do toho jako zatím nešli a něco tam jako časem možná přibyde. Teďka máme prostě nějaký challenge, že dostáváš odznak s nějakou horou, že jsi jako vystoupal 8000 metrů třeba. Něco takového. Děkuju. A já mám ještě jeden dotaz. Když se vrátím k A/B testům, tak na kolika procentech vašich uživatelů ty děláte? Hele, v podstatě se snažíme tam dát co nejvíc lidí. Jo, takže blbý jsou takový ty testy někde jako dole v tom funnelu, kam už tě moc lidí nepřijde. Jo, třeba teďka máme novou feature s receptama a tam jako udělat A/B test už je docela těžký, protože od toho first open, ty apky, tak se ti tam dostane jenom třeba 10% lidí. Jo, takže je jich málo, ale vždycky se snažíme to dělat na co největší grupě. Občas, když to je třeba jazykově složitý, tak to třeba děláme jenom v angličtině. Jo, ale vždycky tam chceš dostat co nejvíc lidí, protože potřebuješ co nejrychlejší ten výsledek a buď říct, jo, dobrý nebo špatný. Když by ti to běželo v tom A/B testu rok, tak tě to zdržuje, že nemůžeš vlastně tam přidat nic nového, protože třeba když máš jako dva různý onboardingy a chceš do onboardingu něco přidat, tak bys to vlastně musel přidávat dvakrát. Takže je to drahý. OK, já bych se chtěla zeptat, jestli je nějaká jako feature, jsem slyšet? Jo. Jo. Kterou jsi zaváděl a říkal jsi, že bude jako super a ve finále se ukázalo, že tak dobrá není. A jestli naopak je nějaká, o který jsi říkal, že jako to třeba nebude úplně dobrý a pak ve finále byla lepší než nějaká, o který jsi myslel, že bude dobrá. Mhm. Hele, že to nebude dobrý, já jsem to třeba fakt nečekal u toho commitment buttonu, jo, jakože tam dám sem committed a to jakože udělá 10% uplift, to bych nečekal. Tam, kde jsme jako měli velké očekávání a neudělalo to nic, to si jako většinou pamatuješ ty drahé věci, jakože jsme fakt investovali hodně času a úsilí a v našem případě to třeba teďka byly statistiky. My tam máme úplně novou sekci statistik, kde prostě vidíš všechno z těch svých variables, jak si dobře spala a takovéhle věci. A to vlastně spíš se projevilo negativně. Jo? A teď jako nám je líto to zahodit, protože to dalo hrozně práce. A správně bychom to jako zahodit měli, ale my tomu teda dáme ještě jako šanci, snažíme se to udělat pořádnějiš, protože to třeba bylo taky MVPčko a my jsme si řekli, MVPčko řekne nám to, že to je o 10% lepší a my to doděláme, aby to bylo úplně perfektní. Aha, tady to jako MVPčko je minus 3%, tak teďka, když to jako doděláme, tak nás to bude stát další prostě 60 mendiů a zjistíme, že to je ještě další minus 3%. No, takže tohle, jako ta práce s těma hodinkama vlastně nebyla tak silná, jak jsme čekali. Jo, ok, díky. Teď mě ještě napadla druhá otázka a to je, z pohledu uživatele, co vás nejvíc odlišuje od konkurence? Hele, myslím si, že pořád jsou to ty fitness tooly, že i když je tam ta konkurence už teďka přidává, tak furt to není úplně dotažený. S kettlebellem tam máte třeba 15 cviků, což jako my jich máme prostě 80 třeba. Jo, jakože je to zajímavější. Ale je pravda, že ten trh je nasaturovaný, byl od začátku a teďka je tam hodně podobných apek. Co nás teďka má odlišovat úplně nejvíc, je ten human coaching. A my tak nějak vymýšlíme cesty, jak ho třeba dostat i do té aktuální apky. Jakože byste si třeba zaplatili jenom nutriční konzultaci nebo něco takového. Jo? Takže zase nabrat novou expertízu a přidat to do toho aktuálního produktu.
Jaká je vaše spolupráce s Reflex Capital jako investorem? No oni jsou takový, že se do toho jako moc nešťourají, jakože vlastně jako nepotřebují nic moc vědět, což je za mě úplně super. Jo? Jakože asi nejhorší je nějaký investor, co je to pro ně jako extrémně velká částka a bude se vám do toho plíst a bude vám se snažit radit. Jo? Takže oni jsou takový, když něco potřebujeme, tak jsou ochotní. Musím teda říct, že ta due diligence nás jako hodně narovnala jako firmu profesionálně, jako finance, daně a tyhle věci, jo? Protože to jsme jako trošku podceňovali, chtěli jsme prostě dělat produkt a neřešit byrokracii. Oni nás k tomu dost dotlačili při té due diligence, ale vlastně se to jako hrozně vyplatilo, jo? Protože teď jsme jako investovatelný daleko větším fondem, který by s námi asi dřív neměl trpělivost. My už jsme totiž, Ondřeje Frice nám potvrdil přednášku, tak jsme 11.4. asi by the way jste zvaný. Jaká byla příprava na jednání s investory? Další dotaz, tak to asi k tomu. Musím říct, že jsem měl jako velkou kliku. Já už jsem zmínil ten Czech Invest. On je fakt dobrý, nebo ty lidi se tam snaží a jako i když oni vám přímo neporadí, tak jsou tam i docela dobrý mentoři a mě třeba mentoroval Michal Šmída s tím, jak mám sestavit podnikatelský deck, jo, což jsem si vůbec neuměl představit, že bych takhle někomu napsal a on se mi fakt věnoval docela dost, prostě byl nějak jako domluvený s tím Czech Investem, to byla velká škola a pak, jak jsme byli v Americe v tom akcelerátoru, tak tam jsem to vlastně dotahoval a nějak jsem si to prostě tak nějak zkoušel s nima. Jak říkám, no, jako nejsem úplně dobrý takový přesvědčovatel a prodavač hrnců, takže mě to takový proti srsti, no, jakože nemám to rád, vlastně celý fundraising. A třeba ten Reflex je v tom dobrý, jakože vlastně jako zajímalo víc ten founder, jako jestli prostě proto má to odhodlání, jestli to chce někam dotáhnout. A na to spousta fondů samozřejmě nekouká, protože ono se to možná ani nevyplácí, ale ten Reflex jo. Další dotaz se týká opět apky. Máte v plánu zařadit do nabídky sportovní psychologii, mentální kouče? To je taky jedna cesta, jak uživatele udržet dlouhodobě. Mm-hmm. No tak jako ten váš kouč by měl být mentální kouč. Akorát je pravda, že oni na to nejsou nějak brutálně proškolení. Jo? To je další výhoda toho, co my chceme dělat, že když těch koučů už budeme mít hodně, tak dokážeme jim dělat školení tak, aby byli opravdu experti na tuhle vertikálu. Protože ten normální kurz trenéra je hrozně obecný. Jo? Takže měli by mít školení na to, jak co nejlíp namotivovat toho člověka. Jo? A to je vlastně jako veškerá ta jeho value, jo? Protože zbytek by teoreticky mohl dělat ten algoritmus. Jo? Ale to být prostě lidský, zvládnout tu vaší psychologii a motivaci, to je doména toho živého člověka. Co už všechno teda děláte teďka přes chat GPT, nebo čemu vám to? Jo, hele, s čím jako, si hrajete? V podstatě experimentujeme. Jo, jakože dejme tomu, že si exportujeme nějaký data těch našich testovacích uživatelů a snažíme se naučit chat GPT, aby na všechno nenapsalo jako tohle, ale aby jako občas třeba nereagovala vůbec, protože když ta, to je tam třeba těžký, jo, že ta konverzace je asynchronní a vy nepotřebujete, aby on vždycky něco napsal. Jo, jakože, hej, tak čau. A, tak prostě ticho. Spíš s tím experimentujeme a měl by to být takový vlastně tooltip, který by tam vždycky byl. Jo, tak jako dneska už to je prostě ve Wordu, myslím, že už něco takového je, prostě něco, co vám napovídá, dává lepší kontext, prodlužuje paměť. Navazuje na to další otázka, jaké novinky z technologického světa tě momentálně baví? Baví mě tyhle ty wearables, baví mě a connected fitness, i když jako na to úplně buď nemám finance, nebo prostě nejsem takový srdcář,
ale vzniká jako super věci. Od toho Pelotonu, který teda sice crashnul, ale prostě, že máte Rotoped, kde máte živýho trenéra a můžete být doma a máte tam komunitu lidí, to mi přijde super. A pak mě baví třeba takový ty silový věže s odporem, který je elektromagnetický, to mi přijde geniální, jenom je to teďka prostě brutálně drahý a vlastně to skoro nikdo ještě nekupuje, ale jo, to bych měl doma rád. Protože nás už tlačí čas, tak je asi čas na poslední dotaz publika, tak jestli ještě někdo máte něco, když tak přečtu ze slajda. Já jsem ze slajda. Snažíte se nějak profilovat vašich uživatelů, nějaký psychologický profil, že či v podstatě například notifikace kladného typu mají na něj lepší vplyv, viacej se vrátí k apke, alebo například prostě nějakým jakože karhaním v podstatě se zlepšuje u něho ta retention? Jako chtěli bychom to dělat asi víc. U nás se hodně ten člověk dá segmentovat tím, co je jeho cíl. Že jsou tam lidi, kteří chtějí hubnout, kteří chtějí nabrat svaly, anebo takový ty udržovači, to jsou většinou lidi, co vlastně pro ně až tolik nejsme, jo? Jakože k nám chodí ty lidi prostě, jako nejdřív tam přijdou s krátkodobým cílem, většinou to je jejich vizáž, jo? Jako bohužel prostě, my jsme chtěli, aby tam ty lidi řekli, já chci být zdravý a budu prostě takhle cvičit 4 roky, jo, a prostě komituju se na to, ale většinou oni chtějí, jako já chci zhubnout a ono to měsíc. A s tímhle se dá trošku pracovat, ale my tam ještě nejsme. A teď většina tý komunikace je prostě generická a ještě tam je dlouhá cesta. Tak, děkujeme za všechny dotazy, děkujeme, že jste přišli a hlavně Martinovi děkujeme, že přišel. Díky.